Přátelé, já vás vítám u dnešního videa. Dneska tu máme hosta, Pavla Samka z Prominu. Čau. A já jsem si na tebe, Pavle, připravil pár otázek. Využít toho, že tě tady mám zase, bednu informací. Takže já bych si chtěl bavit dneska o, když už tady můžete vidět, Vita Solution, o vitamínech a mulťácích třeba. Připravil jsem si tři otázky, jakový záludný na tebe, tak jestli třeba můžu začít, nebo ještě nějak to chceš uvíct. No, jestli můžu rovnou salit, jo. Takže, hele, já jsem si pro tebe připravil. Je potřeba vůbec brát multivitamin, nestačí vitamíny z ovoce a zeleniny, je potřeba kupovat supláče? Hele, to je klasická otázka. Je to takový diskutovaný téma, je to dokonce se to tak nějak, bych řekl, v cyklech až vrací. A je to vlastně sporný, jo. Ono to stojí ještě trošku i jinak. Ono dokonce vyšlo teďka několik studií a několik tvrzení o tom, že dokonce může suplementace nebo nějaký zvýšený příjem některých vitamínů i škodit. Takže nevím, jak ty jsi se s tím potkal, ale vlastně mě chodí třeba dotazy, že vyšla studie o nějaké škodlivosti vitamínu B12, o škodlivosti toho a tamtoho. Možná jste i zaznamenali, toho se hodně chytly média, že v podstatě i suplementace omega-3 může způsobovat nebo zvyšovat riziko onemocnění rakovinou prostaty a tak. A je to pravda, nebo není? A to je na tomto skvělý, nebo takový to, co já se vždycky těm lidem snažím vysvětlit. Jo. Lidi hledají pravdu, hledají nějakou univerzální pravdu a chtějí, aby ty jsi jim řekl, jaká je to pravda. Jo. Já říkám, že kdo tvrdí, že ví pravdu, tak lže, jo, protože nic takového neexistuje. A u těch vitamínů vždycky to, pro jakou ty se rozhodneš suplementaci, jestli si vůbec rozhodneš suplementovat, tak to musí vycházet z tebe a z tvojí hlavy. Musíš ty si říct, chci to a vidím v tom ten benefit. Protože každý den vyjde miliarda studií, který budou něco tvrdit a vyjde další, a to jsem přehnal miliarda, ale vyjde prostě x studií, který budou něco tvrdit a bude x studií, který budou protichůdný. Obě z těch skupin můžou mít svým způsobem pravdu. A to samé je u těch multivitaminů. Hele, jsou to polyvitaminové preparáty, tomu říkáme. A už v nějakých 90. letech, to byl nějaký rok 95, 96, vyšlo doporučení Olympijského výboru mezinárodního, že suplementovat vitamíny je pro u sportovců zbytečný a dokonce škodlivý. Jenže nikdo to dneska už neví, protože to bylo v roce 96, kdy to proběhlo jenom nějakýma odbornýma časopisama, ale tenkrát nebyl de facto ani internet, takže to nikdo už, už se na to zapomněl. Tenkrát se stalo to, že v podstatě u některých národních svazů sportovců, u těch sportovců i přes zásadní odpor jejich trenérů, jejich fyziologů a tak i přes ten zásadní odpor u určitých atletů z jistých zemí vysadili veškerou suplementaci vitamínů. Protože to bylo prostě doporučení Olympijského výboru. Bylo to relevantní, bylo to od vědců, bylo to na základě studií. A co se stalo? Stalo se to, že hodně sportovců se dostali do poměrně zásadních stavů přetrénování, do poklesu imunity a dokonce to několika sportovcům ukončilo kariéru. Jo. Protože ten přetěžovaný organismus, na což vlastně upozorňovalo hodně praktiků z oblasti té medicíny, tak prostě potřebuje nějakou zásadní support i těch mikroživin. U nás se k tomu vyjadřoval tenkrát Petr Fořt, který se hodně angažoval v tom, v nějaký osvětě ohledně suplementů. Takže vyšel několika stránkový článek Petra Fořta, protože on je prostě psavec a on napíše to, co já bych nikdy nedokázal, který vysvětloval, jak je to doporučení mylný a prostě zavádějící a špatný. Ale přesně, byly relevantní údaje, někdo se rozhodl a přesně došlo k tomu, že to dokonce pár lidem, ne že by přímo poškodilo zdraví, ale že to jejich výkonnost omezilo. A tady máš tu odpověď, jo, jako to, jestli chcete a čemu budete věřit, bude vždycky na vás. Jo, bude to jako jenom vaše volba. Ale tak, abych se vrátil, já teď můžu říct svůj názor. Jo. Já sám užívám nějakým způsobem vitamíny, minerály celý život. Je mi dneska 41 let. Musím to jako zaklepat. Nemám prostě žádný zásadní zdravotní problémy, dokonce nemám žádný bolesti, cítím se jakoby dobře. Takže nevím, jestli je to tím nebo genetikou, ale připisoval bych to tomu, že jsem vždycky na to dával důraz. Jo. I vlastně už v 90. letech byl tenkrát lékař kulturistické reprezentace doktor Černý, který tenkrát vydal knížku a vlastně vydal i návod, jakým způsobem používat vitamíny, minerály u těch silových sportovců. A byl tam právě na to velký důraz, na to, kdy časovat, jak a to. Takže z mýho pohledu prostě, a samozřejmě jde to zpochybnit, ale z mýho pohledu mají prostě suplementace vitamínů zásadní vliv na to, aby se ty živiny katalyzovaly. Dneska každý řeší enzymy, řeší různý specifický adaptogeny, ale ta dlouhodobá chronická suplementace vlastně poskytuje tomu tělu takový komfortní stav a může to mít i na ten hormonální systém, což si plno lidí neuvědomuje, i na ten prostě hormonální celkový nastavení. Bude mít větší efekt, když budete chronicky poskytovat ten support a ten luxus tomu organismu, než prostě nějaká nějaká super zajímavá směs adaptogenů, jo, takže za mě je to prostě základní suplement. Takže to doporučuji. Ale to je můj názor, jo. Jasný, já jsem chtěl jenom ukázat to, že můžou být úplně rozdílný názory, můžou být relevantní a vy se musíte přiklonit, jo, protože někdo napíše pod video, ale tam psali studie. Pro boha lidi, uvědomte si, ty studie to dělají vědci, kteří mají nějaký svůj názor. A často se ta studie dělá tak, aby potvrdila jejich názor. Nikoliv tak, aby to vydalo nějaký objektivní hodnot, nebo spíš nějaký názor pro praxi. To je studie, která má potvrdit nějaký názor. Jo? To bychom se mohli bavit o těch omega-3, protože tam u té studie, která tohle potvrzovala a hodně potkáš se s hodně internistama, doktorama, který dneska ti budou tvrdit, ne, nesuplementujte, uškodí vám to. Přitom v tom časopise, kde vyšla ta studie, tak několik měsíců potom vyšla omluva za to, že ta studie byla zveřejněná a že byla cíleně interpretovaná jinak. Takže přímo v tom časopise se omluvili za tu studii, protože to samozřejmě nebylo vůbec relevantní a bylo to vyloženě zavádějící, protože ten tým, který se zabýval, nebo který prováděl tu studii na ty omega-3, tak už předtím prostě měl nějaký studie, které měly víc k tomu, aby doplňky výživy prostě byly jak nějak očernění. Jo? A ono prostě doplňky výživy nejsou jaký biznis, jako je farma, což už trošku je takový jako spiknutí, ale reálně prostě jsou vědci, kteří mají skeptický názor k doplňkům výživy. Otázka, jak je to moc relevantní. Takže tak. No, to byla vyčerpávající odpověď. No, já tím se docela zabývám. Ne, ale takže to je super, proto jsem se to připravil, protože tyhle tvoje odpovědi nebo informace, to je prostě cenný a teď to můžeme předat tím divákům. A to je přesně ono. Někdo věří něčemu, někdo někde něco vydal, nějaký influencer řekl, že teď tohle není vhodný, člověk si to na to udělá názor, poslouchá ho, ale určitě je potřeba teda, jak říkáš ty, udělat si na to víc obrázků. Takhle, já bych hlavně chtěl říct to, přesně, tohle je můj názor. To, že někdo věří nějakému jinému názoru, to není nic, co bych chtěl zpochybňovat. No, tak to je úplně v pořádku. Mně jenom přijde úsměvný, že lidi věří influencerovi, který řekne plácnu. Tohle jsou nejlepší omega-3. To není názor, to je blbost. Jo? Pokud něco tvrdím, tak bych měl říct, proč si to myslím. A to bohužel já jakoby na tom YouTube moc nevidím. Já říkám, myslím si, že z hlediska nějaký optimalizace metabolismu i hormonálního prostředí, vzhledem k tomu, že ty vitamíny fungují jako katalyzátory, tak si myslím, že to má význam. Je to moje dlouhodobá zkušenost a je to můj názor. Jo? A budu velmi rád do diskuze i s někým, kdo bude tvrdit opak, ale bavme se nějak jako relevantně a ne urážkama nebo něco takového. No, jo? Takže tak. A vy teda mulťák máte, Vita Solution tady vidíme, a můžu se zeptat, proč ho máte v tabletě a ne v kapsli? To si myslím trápí spoustu lidí a porovnávají s ostatními produkty, tak jestli bys nám to nějak vysvětlil, je to jestli úplně... k tomu je nějaké vysvětlení. To je zase je názor, nebo i bych řekl, že to je dost relevantní, že kapsle, samozřejmě v kapsli, kapsle je jednodušší technologie výroby, významně, protože v podstatě do kapsle nasypeš tu účinnou látku, čehokoliv, a je tam želatinový obal, buď nějaký veganský, nebo je to klasická želatina, vepřová, nebo nějaká živočišná. Což na první pohled je jakoby super, jo, a já musím přiznat, že se přikláním ke kapslím sám, jo. Problém je, že tenhle polyvitaminový produkt je tak složitý, obsahuje mikroživiny, které jsou v určitý, nebo takhle, které nejsou úplně stabilní, především ty vitamíny. Jo. A i já jsem jakoby tlačil na to, nebo když jsme ten produkt chtěli koncipovat, tak jsem byl nějakého názoru, že asi kapsle by byla lepší. Jenže my jsme tenhle produkt, to moc lidí neví, my jsme ho fakt jako hrozně dlouho zvažovali, se ho zařadit. A je to jeden z mála produktů, který my si přímo nevyrábíme. My většinu věcí vyrábíme sami. Tady o tom produktu, protože je to fakt složitý, musíš mít hrozně surovin, ale především ta stabilita a zajistit to, aby v té tabletě bylo to, co fakt na té etiketě je. To je složitý. My jsme jednali s několika farmaceutickýma firmama a v podstatě v Čechách nám to neuměl nikdo vyrobit. Že my tenhle produkt vyrábíme u farmaceutické firmy ve Švýcarsku. A tam samozřejmě byly ty jednání, aby to bylo plně stabilní. Byly tam nějaké speciální požadavky na formu vitamínu K, jo? Což byly moje požadavky. A bylo tam i ve hře i to kapsle nebo tableta. Já jsem seděl s tím technologem a on mi prostě regulérně mě vyvedl z omylu. On mi řekl, že v kapsli mi nezaručí nikdy stabilitu těch složek, které v tom produktu jsou. Dokonce mi tam tvrdil i nějaký, jakože při průchodu jícnem jsou určitý nevýhody té kapsle, jo, ale to bych nepovažoval za tak důležitý. Hlavní, co je, že při požadavcích, kterými jsme na ten produkt měli, aby byl prostě stabilní, aby prostě na etiketě bylo to, co je uvnitř, tak to v kapsli nejde zajistit. Žádnou jakoby technologií. A v Čechách jsou nejpřísnější normy, takže nám, když to změřejí, tak tam prostě musí být to, co tam musí být. Viděl jsem i analýzy velmi známých produktů, které nejsou vyráběný v Čechách a kde prostě třeba u vitamínu E to množství té účinné látky bylo téměř nedetekovatelné. Jak to, že to můžou teda prodávat? Je to tak, že prostě pro doplňky výživy v některých státech nejsou tak brutální. Takže to vyrábí někde jinde. No, tak většinu máš dovoz tady. Je to fakt jako složitý, já na to nejsem úplně odborník, jenom prostě mi to bylo vysvětlené, že jenom jakoby ten coating, to zabalení té kapsle, nebo nevím, jak ten potah, tak ten se dělá 5 dní po tom, co se to namíchá, jo, jakoby, co se to spojí a to. Aby to bylo plně chráněné, aby tam právě, my k tomu dostáváme certifikát, kde je prostě jasně garantovaný, že ten produkt se nehne po dobu té trvanlivosti a tak. Jo. Takže jako je to poměrně složitá věc a každopádně v té kapsli bychom tohle nebyli schopni zajistit. Ještě je takový to, a to jsem měl taky, to se přiznám, že jsem žil v takový, že plnidla, že třeba nějaký uvolňování nebo tak. ale zas mi bylo vysvětleno, že, nebo i mi to bylo ukázáno a vysvětleno, že je použitá jenom, tam jsou vlastně celulózy jenom. Jo, to jsou úplně přirozené látky. Ono naopak, což taky mi bylo vysvětleno později, to, že je to právě v tom obalu a že se to rozpouští. Rozpouští se to velmi dobře, to si můžete i vyzkoušet. Prostě, když to hodíš do vody, tak jako fakt dojde k úplně rozpadu té tablety. Tak v podstatě to spíš ten obsah chrání při tom průchodu a celkově pro ty vitamíny, zrovna pro ty vitamíny je ta tableta efektivnější. Mm-hmm. Pak samozřejmě, když balíš třeba zinek nebo něco, minerály, což jsou zase úplně jiná surovina, ty jsou velmi stabilní. Takže zakapslovat hořčík je jako v pohodě. Ale jo, ty vitamíny jsou, ale ty vitamíny jsou fakt jako citlivý. Takže tam se jeví ta tableta o něco lepší. Jo? Hmm. Je to prostě všechno má pro a proti, ale rozhodně bych se nemusíte bát, že byste dostávali fakt nějaké množství plnidla. To je spíš takové jako taková fabulace, protože těch pojivových látek dokonce v tom by se dalo říct, že je srovnatelně jako v kapsli a některých se tam dává i míň. Právě proto, že zase do té kapsle musíte dát víc těch protispékavých látek, protože v té kapsli, když bys tam nasypal jenom tu účinnou složku, tak by se ti z toho stala vlastně jako i cucek, jako po tom, že se to spojilo dohromady. Takže zase tam musíš dát jiných technologických surovin víc. Jo. Takže ono je to, nic není černobílý a přesně to samé je to u toho kapsle versus tablety. A my jsme a reálně od chytrých lidí mi bylo zdůvodněný a proto jsme se rozhodli pro tu tabletu. A můžu díky tomu garantovat, že prostě to tam je. A plno lidí mi to i potvrdilo, že přešli na ty tablety a jako a imunita, prostě... což mě samotného překvapuje, že mi vyloženě závodníci jakoby hlásili, že imunita zlepší a tak, takže to někdy se divíme já. Takže tady je pro nás vysvětlení, proč. A to, co si zvolíme, nebo to, co si zvolí lidi, to už je... Nechci zase přesně říkat, že to kapsle má svý výhody. Tady máme odůvodnění, proč prostě Vita Solution tady prostě v té tabletě a ať si každý jakoby suplementuje, co chce. Že? My jsme to tady teď nám to úplně vysvětlil, jak to, vždycky, proč to tak vždycky je. Ten produkt jakoby reprezentuje nějakou vizi a my jsme v tomhle transparentní. Jo. Já nebudu říkat, že nejlepší je náš vitamín nebo nějaký jiný. Je to z tohohle důvodu, prostě my jsme to technologicky nezvládli a je to na vás, ale zase, to bych chtěl ty lidi nabádat, nevěřte těm úplně zásadním fabulacím. Když někdo říká něco, že my to děláme nejlíp a všichni to dělají špatně, tak to většinou není úplně pravda. A je třeba, když máme teda multivitamíny, k tomu ještě něco, jako suplementovat nějaký vitamíny, minerály? Jako myslíš, jestli další nějaký, když už třeba mám tohle, jestli to můžu brát jako, že už mám hotovo, že mi stačí tohle, nebo jestli doporučíš ještě něco k tomu? Hele, zase je to o té tvý jakoby strategii, jo. A současně ten Vita Solution představuje nějakou naší strategii, jo. My kvůli tomu, že třeba zrovna zinek jako minerál, tak je takovej jako silnej bojovník, by se dalo říct. A on většinou v té souboji, té suplementace jako v uvozovkách jakoby vyhrává. Jo. Takže my jsme ho vyndali pryč, aby on aby nám tam nezmlátil ty ostatní minerály. Jo. Protože máme furt návštěvu. Jo. Reálně třeba pro zdraví jako úponů a tak, tak potřebuješ měď. Jo. A někdo volí strategii, jakože třeba přidá radši víc mědi, když už bere zinek, jo, do toho produktu. A nebo, a nám přišlo lepší, a i to tak jako vychází zase z nějakých studií, že je lepší ten zinek dát pryč, tím zajistíš tu optimální absorpci mědi a oni se tam nebojou. Takže my máme pryč zinek a hořčík, takže ten zinek a hořčík bys měl brát jakoby v jinou dobu jindy suplementa. To je naše strategie. Jo. Ale pak hrozně lidí teďka řeší. Navíc, že mají vitamín a musí koupit... Třeba Dčko. Jo, nebo... přesně jsem to chtěl říct. Dčko, Cčko a tak. My jsme tenhle produkt koncipovali tak, aby ty lidi nemuseli mít tunu prostě produktů. Jo. Ta dávka toho vitamínu D, kterou my tady máme, Jo. Mělo by to stačit. A ono stejně se nedoporučuje převitaminovat se tím Dčkem. Takhle, ono se mění a jako Dčko asi zcela objektivně je extrémně důležitý jakoby suplement. Potom asi už není rozpor a dokonce jako většina lékařů se k tomu přiklání. A tady je 2000 jednotek. Doporučuje se i třeba 5000 jednotek, jo, nebo něco takového. Tam jde o to, že ty, když to Dčko nesuplementuješ dlouhodobě, tak asi může být výhodný nasadit i těch 5000, když potřebuješ rychle vytvořit nějakou tu hladinu. Ale vitamin D je rozpustný v tucích, takže on se jakoby kumuluje. 2000 jednotek při dlouhodobém užívání by podle mě, zase můj názor, mělo stačit víceméně každému. A jako já nemám rád takovou tu, jakože nosíš sebou a seš jak lékárník a bereš to. Jo, to je pravda. A tenhle produkt je vyloženě koncipovaný tímhle stylem. Je tam velká dávka vitamínu D, je tam velká dávka vitamínu E, což nebejvá většinou. Jo. Je tam hlavně vitamín E v té, nechci říkat úplně přírodní, ale v té nezatěžující formě. Jo. To je taky důležitý. Všichni Ečko, že suplementují, ale nekoukají v jaký formě. Ono právě, tam je ta DL forma a to. Takže to byl taky jeden ze specifických požadavků na tu firmu, že to chceme mít takhle ošetřený. Takže velká dávka vitamínu E. Je tam samozřejmě extrémně vysoká dávka vitamínu B komplexu. Jo. V 90. letech zase vyšla vlastně knížka Vitaminová Bible od Earl Mindell, to psal, tak tam právě bylo zdůrazněné to, jak je potřeba vysoké dávky vitamínu B komplexu pro atlety a tak. Takže je to koncipovaný tak, aby si nemusel vlastně nic suplementovat, i když jsi jako extrémně zatížený člověk. Jo. Z mýho pohledu, to stačí prostě k tomu přidává Dčko, když si přečtete to složení, tak zjistíte, že nemusíte. V uvozovkách je možný třeba přidat trošku vitamínu C, který je ve vodě rozpustný, protože my máme 250 mg, ale zase bych to Cčko úplně nepředávkovával. Nějaký obří dávky. Jo, tam se zjistilo, že ten oxidační stres ono pak zvyšuje, když jsou jako ty dávky mega vysoký. No třeba, když se budeme bavit třeba 3 gramy nebo takhle. Ale je to sporný. Jo. Jsou názory, že třeba i 2 gramy jsou v pohodě ještě. A třeba zase Jim Stopani píše, že jakoby by tu dávku držel do 500 mg. Jo. To je takový jako věc názoru. Já si myslím, že možná krátkodobě i ty třeba 2 až 3 gramové dávky, ale je to zase na zvážení. Jo. Chronicky nevím, jestli to má význam. Jo, takže my všechny ty doplňky koncipujeme tak, aby nabízely jako profi řešení a současně to bylo jednoduché na to užití. To je moje i taková vize, protože mi to nebaví, že jo? Tak si to trošku dělám pro sebe. Takže z toho máme prostě špičkový produkt. A tady zrovna máme Necpíme tyhle ty, ne špičkový, to je fakt jako ale ne, jako stojím si za tím, že si myslím... Kdybys byl jako ostatní, tak řekneš, že to je úplně nejlepší produkt a že tenhle ten ti splní všechno. Tak si připadá trošku kretén, Takhle to dělá dneska každý druhý. Takže ne, jako... Myslím si, že je to tak koncipovaný a já bych chtěl, aby ty lidi si přečetli to složení a aby si řekli, hele jo, OK, to mi vyhovuje, a když pak někdo přijde a řekne, hele, já teďka mám prostě fakt nářez a jsem mega unavený a lezu po 4 a může mi pomoct třeba větší dávka B komplexu, aby takhle ty lidi uvažovali, aby to používali ty doplňky jako ty nástroje. Ne, že budu říkat, hele, já mám nejlepší majzlík na světě, nemám, jo. Ale je tenhle nástroj pro mě dobrý a podle mě je tohle dobrý nástroj na to použití u většiny lidí, takže tak. A my tu máme teda starý Vita Solution a novej, teď profesionál, to je ještě teplý, jak je to čerstvý. To je tak, jak to je dlouho, 4? Hele, asi 4 týdny. 4 týdny, viď? No. Takže je to žhavá novinka úplná, viď? Hele, ono to není starý a novej Vita Solution. Jo. Upravený. Ne, ale bohužel to tak vyznívá teďka. Já jsem jako naštvaný tak kvůli tomu. Třeba nám to aspoň vysvětlíš. Hele, je to tak. Už se dostávat nebude. Je to tak, že vize byla, že uděláme Vita Solution bez přídavku železa. Protože já jsem byl vždycky názoru toho, že železo je poměrně zásadní minerál kvůli jako hemoglobinu a prostě pro atlety. Ale byl tu i ten názor, že prostě přijímáme železa, některé skupiny lidí přijímají toho železa ve stravě fakt jako hodně. Jo. Takže já jsem o tom trošku začal přemýšlet a nastudoval jsem si to a musel jsem dát za pravdu, že prostě u nějakých fakt extrémních jakoby masožravců a tak, takže to železo suplementovat nemá až takový význam. Nemyslím si, že by škodilo, ale je fakt, že asi je to jakoby zbytečný a na co se předávkovávat něčím v zásadě. Jo. Tak jsem chtěl nabídnout i tu variantu bez toho železa. Naopak třeba pro holky, ty by asi suplementovat železo měly jako téměř jako všechny. Jo. Takže moje vize byla, že budeme mít tyhle varianty obě. A každý si vybere. A každý si vybere, že prostě pro ty atlety, kteří jsou fakt jako masožraví, nebo třeba mají nějakou paleodietu, nebo něco takového. Takže že bude tahle varianta. Proto je tam přidaný i poměrně velká dávka těch protizánětlivých enzymů, bromelainu a papainu. To jsou vlastně ty enzymy, které jsou z té přírody. Používají se i jako na léčbu takových těch úponových bolestí a tak. Znáte phlogenzym, když si někdo něco utrhne, tak ho nasadí. A ono vtipný je, že v té tabletě je skoro stejná dávka, jako je v tom phlogenzymu. Není tam fakt jako na opko zase. Že jsme tam přidali ty protizánětlivý. Už zase i proto, že to konzumuje s jídlem a když je to ten masožravec, tak ten bromelain, papain, dokonce teď papain se používá i, že třeba do toho naložíš hovězí a ono ti změkne a pak si ho jako pak ho nemusíš tvařit ten týden, jako to vaříme normálně. Jo. Takže v podstatě ty enzymy jsou tam přidaný. A to je takovej základní rozdíl. Prostě pro toho masožravce, tak si může s tím jídlem dát i tenhle. A kdo je takovej, že třeba toho hovězího tolik nejí, jako já, tak si dá ten s tím železem. Moje vize i byla taková, jenže teď se nám stalo to řeknu potom, že budeš moc kombinovat, že si dáš třeba i ten klasický s tím a že si jako vlastně to železo nadávkuješ i v nižší dávce, když budeš chtít, než je tak. Takže jednu třeba to byla dávno, moje taková. No a bohužel se nám stala díky té situaci, co se stala, tak jsou obrovský problémy teďka s dodávkama jakoby čehokoliv. Jo. Mm-hmm. A my tenhle produkt, který jsme měli už objednaný x jako měsíců dopředu, tak nám dorazil tenhle. A mezi tím nám došel samozřejmě stříbrný, jo. Takže jsme teďka v situaci, že reálně máme skladem bohužel jenom tu černou verzi nebo tu novou. Ale výhledově bych chtěl mít obě, je objednaný tenhle a vůbec teďka nedokážu říct, kdy co a jak dorazí, protože se to všechno protahuje jako na násobky. To neovlivníš, že? Ano, my nemáme měsíc a půl, nemáme zinek a nedokážeme teďka vyrobit žádný produkt jako s obsahem zinku. Takže to se omlouvám všem, ale tak asi vidíte, že jsme se všichni dostali, do čeho jsme se dostali. To vy nemůžete, že? Jo, ale že to byla vize. A ještě je tam teda jedna látka, na kterou ty ses mi ptal, když jsme se tady bavili před tím videem, tak ses mi ptal na boron, který je tam přidaný. Ten boron je taková zajímavá složka. Není vlastně udaná její ani denní doporučená dávka. Takže si ho tam vlastně může dát, kolik chceš. Naproti tomu je považovaná za látku, která je toxická někdy. Jo. Třeba ve velkých dávkách? Nebo? No, tak. Jako ona ani se ta dávka neudává, je to prostě takový sporný suplement. Mm. Ono se tím léčí artritída, on má prostě nějaký jakoby protizánětlivý efekty. Jo. A dneska se opět diskutuje po letech to, že má nějaký vliv na hormonální systém. Jo. Tam bych byl trošku skeptický na rozdíl od toho protizánětlivého působení. Jo. Ale jo, jako je tam nějaký jako náznaky toho, ono to zase x studií vyvrátilo, ale je to úplně jedno. Ten boron prostě pro atleta zatíženýho má především ten protizánětlivý efekt. Takže má smysl prostě. A tam to má. A zase tam šlo o tu volbu. Jo? Ten jakoby člověk, který není tak zatížený, netrpí třeba nějakýma úponovýma bolestma a má třeba strach z té lehké toxicity. Takže ta dávka byla jakoby na toxická až nad 250 mg. Jo? Takže není potřeba se toho nějak obávat, ale kdyby přece jenom, jo, tak, tak je to prostě je to dávka, která je jako rozumná a nabízí ty benefity určitý, bez nějakého rizika. Jo. Taky je tam, což se možná hodně lidí lekne, je tam boritan sodný. Není to právě, my jsme chtěli mít i ten, proto nebyl bor v té první verzi, protože jsme tam chtěli mít jenom organické formy minerálů. Jo. Tady je anorganická, ten boritan je anorganická. Plno firem se ohání tím, že má jenom organický, přitom boritan mají taky, protože jiná vlastně forma není úplně k dispozici na trhu. A hlavně ty studie veškerý byly prováděny buď s tím boritanem sodným, nebo s kyselinou boritou. Jo. On pak je i v nějakých jiných formách, jo. Nějakých i formách v té vazbě na aminokyselinu, ale tam ten efekt není až tak prokázaný. Takže je to tak, jako hodně kluků tvrdí, že to má i jako vliv na nějakou hladinu volného testosteronu a tak. Já sám jsem k tomu trošku skeptický, spíš to vidím jako na to protizánětlivé působení. Tam to má význam. A my tam máme poměrně velkou dávku. My tam máme dávku 6 mg. A zase je to proto, že ty studie, které vycházejí na jednorázovou dávku kolem 3 gramů. Jo, a pak přesně podle těch problémů, který chceš řešit, tak ty tu dávku dáváš v podstatě minimálně dvakrát, nebo takhle, minimálně dvakrát, ale někdy i třikrát až pětkrát denně. Jo. Takže ta celková dávka pak vyjde třeba 5×3 je 15. Jo. Takže tohle je takový kompromis, že jsme na té už nějaký efektivní dávce a ty si zase můžeš nadávkovat dvakrát denně ty 3 gramy, takže získáš 2 ty jakoby píky. Takže ten produkt je trošku jiný, je trošku jinak cílený. Já teďka beru samozřejmě taky černý, protože stříbrný už nemám, jo. Železo nesuplementu, tak jsem začal jíst víc hovězího, ale je to prostě vyloženě na tu volbu. I tenhle je malinko jako nákladově pro nás dražší a měl být trošku dražší právě kvůli tomu přídavku těch enzymů, protože ty enzymy tím, že tam nejsou jenom na oko, ale je jich tam fakt dost, tak to ten produkt trošku zdražuje, ale my jako takovou omluvu necháváme teďka tu cenu, která je stejná a budeme se to snažit držet, než se ta situace, a třeba ji udržíme furt, nevím. Takže takhle k našim mulťákům, no a to asi. Takže jako závěrem je to na každém, jaký si vybere, přesně jak jsi nám říkal, viď? Jestli se prostě rozhodneš pro ten Vita Solution klasický, nebo pro ten profesionál, pro ten upravený s tím borem. Hele, takhle, jasně, tohle tady jsem se snažil vysvětlit, jak to funguje a můj takový jako rezultát, jestli můžu nakonec, tak za mě prostě multivitamíny, základ suplementace, jo. Je to prostě věc, která je pro nás jakoby esenciálně nezbytná, prostě musíme ji prostě dodávat ze stravy, jo. Taková ta vize, že to prostě pojíme v jídle při tom zatížení toho organismu, je sice v teorii možná, ale v praxi otázku je, jak je proveditelná. Jo. A uvažujte na tom, že dneska prostě ve 40 jsou aktivní lidi a to dřív nebylo, nikdo se tím nezabýval. A je to právě podle toho, nebo díky tomu, že máme přístup ke kvalitním živinám po dlouhou dobu. To je takový můj jakoby názor. A zvažte, jestli tenhle základ nemůže mít větší efekt než nějaký dávkování nějakých exkluzivních adaptogenů nebo nějakých optimalizátorů hormonální sekrece, což nejsou pro nás základní živiny, kdežto vitamíny a minerály jsou pro nás základní živina, takže z logiky věci můžou mít asi větší efekt než něco mezi nebem a zemí, můj názor. Takže každý si to přebere po svým. Já jsem moc rád, že jsi přijal pozvání, že jsi nám to zase něco představil, že jsem samozřejmě si něco zase přiučil já, diváci taky. No a já budu doufat, že se zase stavíš, zase nám něco vysvětlíš, představíš, ty jsi taková chodící schránka informací. Já se s tebou vždycky moc nepokecám, já jenom takhle kejvu, teď mě bude bolet za krkem. Mě bolí záda, jak tady sedím. Já vždycky poslouchám, přikivuju a jenom jakoby poslouchám, snažím se třeba něco dodat, ale ty mě ani nepustíš skoro ke slovu, protože ne, to ne, ale samozřejmě, jak máš ty informace a jak nám to můžeš říct, ty diváci to mají dneska zadarmo, což je super. Takže jako já si myslím, že parádní. Ale já budu rád, když budou dotazy, protože já budu teďka asi přes léto budu u vás v jižních Čechách, jo, protože na Dovču nejedem, takže budem tak, že budu tady chodit do toho superfitka, si zacvičit a to. Můžeme cokoliv. Takže paráda, budeme se těšit. My děkujeme, že jste to dokoukali, sledujte web, protože tam jsou každý týden novinky a mějte se, ahoj. Mějte se.